Výraz ve tváři bývá univerzálním prostředkem, který nám umožňuje poznat pocity toho druhého. Pokud se jedinec tváří veselé, může tím způsobit radost i nám. Pokud vypadá naopak smutný, budeme se nejspíše snažit mu ještě víc nepřitížit. Možná se také budeme ptát, co se stalo? Můžu za to já? Výraz ve tváři dokáže vyprávět příběh. Někdy tento příběh může být smutný, plný starostí, zmatku a nenaplněných potřeb. Jindy může být radostný, plný duševního naplnění, klidu a odpočinku. Ty smutné příběhy jsou však běžnější. Naše chování nese velkou zodpovědnost, jak vůči zvířatům, tak vůči lidem. Nezpůsobujme zbytečné strádání tam, kde to není nutné. Spokojenost vypadá lépe. Smutek někoho, kdo má zemřít, hůře.